Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je Josef Skála. Myslím, že nemá smysl ani cenu hovořit dál. Pepo, vítej a přeji ti dobrý večer. Hezký večer tobě, Vladimíre, a celému skvělému kolektivu tvých tradičních a osvědčených posluchačů. Tak v první řadě bych chtěl uvést, že mě velmi, i když jsem to čekal, zasáhla zpráva, že dnes v noci zemřel můj kamarád, velký kamarád a dlouholetý kamarád Jarda Bašta. My jsme spolu se navštěvovali a já mám před očima, Pepo, že když jsme přijeli na tu jeho krásnou, starobylou, z 18. století starou chaloupku do Manětína, tak jak Jarda otevírala, vždycky se tam usmíval, protože nás rád viděl. A stejně tak jsem se dneska šel kouknout k vrátkám, jestli tam náhodou nestojí před dveřmi. Už tady nikdy nezazvoní. My jsme spolu vezli nejenom o politice, ale hlavně o historii a archeologii. On totiž zastával jako historik a archeolog názory, které mi byly velmi blízké. A i když jsem věděl, že se trápil, že rok marodil, tak přece jenom ten odchod je aspoň pro mě velmi, velmi těžký. To já bych Vladimíre podpořil na 100,00%. My jsme byli s Jardou také skvělí kamarádi a mně to je o to jaksi milejší a bližší, že naše životopisy za mlada šly jinou cestou. Prostě jeho a můj také. A spojila nás až výzva, před kterou stáli všichni vlastenci a lidé protiválečně smýšlející, antifašisticky smýšlející po listopadu 89, a byli jsme si bližší a bližší. A já Jardu ocenuju za jeho neuvěřitelně pevný charakter, za jeho velmi hlubokou erudici, říkáš správně, historika, archeologa. On možná nebyl táborový řečník, a na první dojem na někoho působil tak trošku introvertně možná, ale jakmile otevřel svoji duši nebo svěřil něco papíru, tak s ním minimálně s ním nikdy nebyla nuda, naopak uměl inspirovat spoustou zajímavých prostě podnětů. A já kromě té erudice ocením právě ten charakter. Připomenu tady věc, kterou ty znáš, a řeknu ji tady nahlas. Když nás začali tahat po soudech ve známé kauze výkladu dějin si starých 80 let, tak Jarda Bašta mi zavolal a dotázal se mne, zda to nemá otevřít na půdě poslanecké sněmovny České republiky. Já jsem se poradil se svým advokátem a ten mi řekl, že zatím ne, tak jsem Jardovi zavolal zpátky. On to vzal na vědomí, říká, dobře, to budu respektovat, ale kdykoliv byste chtěli, abych si tomu pomohl, na půdě zákonodárného sboru, ty víš, kde mě najdeš, určitě mi zavolej. Už jsme se k tomu nedostali, Jarda bohužel potom začal marodit a tak dále, ale to je přeci, o tom udělal jako jediný poslanec poslanecké sněmovny České republiky. Jarda Bašta. Člověk, se kterým naše osudy, říkám, před 50 lety byly docela rozdílné. O to víc si vážím prostě přátelství, které nás spojilo, a i já jsem s ním trpěl, když jsem viděl prostě, jak ho ta nemoc začala trýznit. A ano, ještě možná jednu epizodu, už jsme u toho. Ty víš, že napřed já jsem v Manětíně ho potkal naposledy, když jsem tam já projížděl tou cestou, prostě jsme se pokoušeli sbírat podpisy pod petici, že já mohu kandidovat na hrad, tak jsme se tam viděli na dálku. Potom si ty role vyměnili, Jarda byl nominován a požádal mě, abych se stal členem toho štábu, který mu pomáhal. Nezaváhal jsem ani vteřinu okamžitě. Pro mě to byla podsta. Takže jsem byl součástí toho jeho týmu. Hmm. Byl jsem u toho, když se ty volby vyhlašovali a tak dále. Takhle jsme si byli blízcí a musím říct si, už nechci zdržovat, ale že je to ztráta i pro mě. Byl to moudrý člověk, charakterní člověk. A ptákoviny, které kolem něj teď někdo šíří, už jsme si to stačili Vladimíre říct. V žaludek mám až v krku z těch některých. Přesně tak, ano. Na jeho adresu dneska někdo neváhá. V den, prostě, když jsme se dozvěděli, že už si s ním nikdy nepromluvíme. Hrůza, hrůza. Já ti dávám plně za pravdu, protože mě volal taky
jak se to dozvěděl. A nejenom, že volal, přijel. A tady jsme to probírali a já jsem také volal právníkovi a také jsem mu řekl, aby to tam neotvíral, protože by nám to totiž uškodilo. My jsme došli k závěru, že by nám to uškodilo, protože by nás podpořilo SPD. A SPD je na tyhle ty, na ty, dneska tomu říkáme chciválkové, tak je červeným hadrem. A přesně to mi říkal Jarda, když budeš potřebovat, zavolej. A krátce na to jsem si, jak jsem říkal, už s ním mluvil, naposledy, co jsem s ním mluvil, špatně hovořil, říkal, že nemůže hovořit a dopadlo to už takhle, no. No, necháme Jardu odpočívat. Já se musím přiznat tobě i našim posluchačům, že já naprosto odmítám chodit na pohřby, protože to velice těžce, když je to někdo známý, blízký, velice těžce nesu a hrozí mi tam dokonce i kolapsy. Stalo se to tak už dvakrát, takže já zavolám přes Soňu jeho manželce, skvělá ženská taky, a vysvětlím jim to. Tak se Vladimír zveřejnil na Facebooku takové osobní vzpomínku, jako si malý nekrolog osobní, který mi vyzvedává prostě to, co zdobilo Jardu Baštu a naše přátelství. A když se dozvím, kde bude se konat a kdy pohřeb, a bude to v mých silách, já tam naopak půjdu, abych i viděl, kdo bude mít charakter tam přijít, kdo tam třeba z těch, co by tam neměli chybět, možná chybět bude. Bude to zajímavá, řekl bych. Já vím, ale test prostě toho, jak se někteří lidé umí či neumí chovat. Mně se dělá na tom hrozně špatně. No. Tak, Jardo, ať je ti země lehká. Čest tvojí světlé památce. Přesně tak. Byl to poslední čestný politik, který svoji čest neprodal za ani jediného režimu, kterého jsme byli svědky. Takže a my se teď dostaneme, Josefe, k dalšímu velmi důležitému bodu našeho povídání, a to byly volby prezidenta v bratrském Slovensku. Já už jsem gratuloval na slovenskou stranu, na ty kontakty, které mám. Už se mi ozývali i lidi ze Slovenska, telefonovali, psali maily, takže já považuji vítězství Petra Pellegriniho za potvrzení směřování Slovenska z globalizačního šílenství podporujícího smrtonosný Green Deal do normálního života, normální krajiny. Takže bych poprosil tvůj názor. V tom se naprosto shodujeme, Vladimíre. Já jsem velmi rád, také jsem blahopřál svým slovenským přátelům v politice a nejenom v politice. Měl jsem k tomu už na vyjádření mediální a práce vyjádřím i tady. Je to velmi slibný zvrat, který potvrdil vítězství, a řekl bych, prohloubil jeho řekl bych, pozice vítězství toho politického trianglu, který vyhrál parlamentní volby přednedávnem. A já tam chci vyzvednout krom jiného jednu věc, sice, že se dokázali ti lidé, kteří již vzájemné vztahy nebyly vždycky harmonické, jako například Robert Fico a Peter Pellegrini, ano, ano, dokázali spojit síly i pragmaticky v tom nejlepším slova. Kdyby trpěli některými neduhy myšlení různých českých politických postav, tak by se v životě nedokázali takhle dohodnout a dopadlo by to jinak. Ale oni to prostě dokázali přes to, co se ještě před několika málo lety mezi nimi odehrávalo. Klobouk až k zemi, a já si myslím, že to je příklad, který by měl táhnout, jak říká stále latinské přísloví. A já osobně budu s tím příkladem hodně zlobit některé partnery na české politické scéně, abychom se pro Boha propracovali ke stejné schopnosti. A druhý moment, který chci potrhnout, všimni si té děsivé reakce, nejenom na Slovensku, ale i u nás, která je vysloveně agresivní vůči tomu, jak volby dopadly. Nejenom média a někteří čeští
jaksi politici a tak dále, ale slovenská scéna počínaje Ivanem Korčokem, který přistoupil k mikrofonu a řekl nově právě zvolenému prezidentovi a celé, jak bych se stavě, která je s ním spojena, že jim nikdy nezapomene, že jako si dovolili ho konfrontovat na klíčové téma války a míru. Kdyby byl státníkem Korčov, tak by přeci musel naopak stoupnout někde před mikrofon a říct, zřejmě se ve mně mýlíte, pánové, já osobně válku nechci, já chci mír a já vám to dokážu a tak dále. Ale ne, on tohle neudělal. On jim vynadal v podstatě a slíbil jakousi pomstu, ta slova se jinak nedají prostě pochopit. Za druhé, i on, i někteří z jeho, jak bych, tábora a mediálního zázemí se vyjádřili o voličích Petra Pellegriniho neskutečně arogant. Oni se považují za cosi, za nějaké lepšo lidi a ti, kdo volili Pellegriniho, tak jsou podle nich burani a ostřejší slova padala. Já jsem si tady vypsal nějaké citáty, které jsou hrozné. Takže to svědčí o tom, že to rozhodně nejsou demokrati. Já jsem včera si byl takový nádobý bonmot, že největším nebezpečím pro demokracii jsou liberálové této generace. My se tváří jako liberálové, ale ke elementárně demokratickým normám mají mimořádně štítivý vztah. A vůbec neskrývají, že volby chápou jako mechanismus, který buď musí přinést to, co si přejí zrovna oni, a pokud se tak nestane, tak se prostě postaví zády k jejich výsledku, budou je všelijak ostouzet a napadat, vítěze ve volbách a nebudou skrývat, že vykonají vše pro to, aby ho nějak svrhli v podstatě zřejmě klidně i nedemokratickou cestou. V té diskuzi na Slovensku na Facebooku padala slova jako atentát, jo, jako, že se budou muset odstěhovat někam do zahraničí, ty, co nejsou spokojeni. A spousta jiných urážlivých prostě i formulací. To je podle mého soudu také dobré znát a vyvodit z toho závěr prostě i pro naši domácí politickou scénu, protože chce-li nás někdo o demokracii školit a kádrovat nás, jestli jsme nebo nejsme dostatečně demokratiční a sám se chová takto neuvěřitelným způsobem, já věřím, že to otevře oči jaksi spoustě dalších lidí. A ještě poslední moment, nebudu zdržovat. Ten Korčok se vyjádřil, že, a nejenom on, že Petr Pellegrini a celý jeho tým, včetně samozřejmě Smeru a jednou další stran z té koalice vládnoucí, apelovali na strach. No já bych osobně též pocitoval strach, kdyby mým prezidentem měl být Ivan Korčok, to jako to neskrývám, ale ta kategorie nebo pojem strachu tam vystupuje ještě v jiné pozici. Já jsem vyrozuměl i od svých slovenských přátel, že nynější výkonná moc a justice se znovu podívají na některé velmi podivné kauzy z minulosti. A chápu, že někteří lidé, kteří v nich mají prsty, z toho mohou mít docela asi velký strach. Mám na mysli třeba podivné posuny zbraní z Ukrajiny někde na Slovensko prostě a kam si dál. Mám na mysli to, čemu oni říkají pandemický cirkus, jo, to znamená, kam se děly peníze velké, co se to všechno odehrávalo kolem covidu prostě i na Slovensku. Ale mám na mysli i to bizarní dění kolem vraždy novináře Kuciaka a jeho milé, které dokázala tamní pátá kolona změnit ve štvanici na Roberta Fica a v to, že vlastně nakonec ustoupil a přestal vykonávat funkci premiéra, tak údajně se tam rýsují věci, které nás možná budou šokovat. A nebo, vzpomeň si, byl tam takový policejní prezident, který šel po mafích. Ano, ano. Oni ho zavřeli do vězení, jmenoval se, jestli se nemýlím, Lučanský. Ano. A on potom údajně spáchal sebevraždu ve vězení, ve vyšetřovací vazbě, způsobem, který by asi mi sotva někdo dokázal rekonstruoval v reálu, to znamená, on spáchal se, ale předtím snad si zmrzačil lebku a vyrazil oko. Přesně, ano. A takové příšernosti. Takže já chápu, že někteří teď možná
mají docela právem strach, že se budou tyto věci vyšetřovat objektivně a nikoli předpojatě. Tak jsem i sám zvědav na to, co z toho jako zejde. Já taky jsem z toho velmi zvědavý, na to velmi zvědavý, hlavně na ten osud generála Lepšice, protože to, co jak si pojmenoval, to je naprostá pravda, potvrdili to i slovenští hosté u nás v rádiu, kteří to viděli. Ne jako na vlastní oči, ale natočené, protože to bylo zdokumentované. A mě, Pepo, ještě zarazila jedna věc. A to, že opravdu musím se sklonit před státnickou velikostí Roberta Fica. Ty jsi hovořil o té vraždě Kuciaka. Z toho byl obviněn právě on a jeho smér. Nakonec se ukázalo, že to bylo úplně o něčem jiném. Nicméně právě Petr Pellegrini, který byl členem smeru, tak se osamostatnil a založil si tu svoji vlastní stranu Hlas. A teďka je úplně běžné, že by se to mohlo označovat jako zradu. Když bylo tomu Ficovi nejhůře pod tou šílenou atakou médií, tak on se od něj odtrhal, nepodpořil ho. A přesto teď se dokázali spojit, domluvit a Robert Fico před volbami veřejně podpořil kandidaturu Petra Pellegriniho. Já jsem zvědav, jestli by někdo z našich politických špiček toto udělal. Souhlasím s tebou. To je kontrastní naprosto k tomu, co se odehrálo u nás, co se žel odehrávat nemalou měrou i před dvojmi nebo trojmi volbami v letošním roce, kdy státnická moudrost dobící Roberta Fica a jeho tým a zároveň i Petra Pellegriniho, kteří dokázali najít toto konstruktivní východisko, žel u nás je velmi jaksi nedostatkovým artiklem, abych tak řekl. Mě ještě zaujalo, když už jsme u toho Slovenska, tak mě ještě zaujalo to, že v předvolebních výzkumech veřejného mínění vedl suverénně vedl Petr Pellegrini. Ale náhle, těsně před prvním kolem, a teď nepočítám, že na třetím místě skončil jako už před 5 lety Štefan Harabín, náhle to bylo těsné. A podívejme se na to, on to první kolo vyhrál nakonec Korčok a já jsem si říkal, jak je to možné. A potom v tom druhém kole se ukázalo, že ten Petr Pellegrini vyhrál s rozdílem asi 7% bodů, jestli se nepletu. No, skoro 200 000 hlasů víc. Ano, ano, ano. Tak mi vysvětli, jak je tohle to možné před tím velký náskok Pellegriniho. První kolo vyhrál Korčok a potom, jakoby, řekl bych, suverénní vítězství Pellegriniho. Já jsem byl velice rád, abych se přiznal. Tak já to neskrývám taky. No, Štefan Harabín, s nímž mě pojí docela přátelský vztah, tak kandidoval v prvním kole, ano, získal velmi důstojný výsledek, to si řekněme na skoro asi 13%. Nebyl špatný výsledek, ale i tady prostě oni dokázali spojit síly. On dokázali najít cestu, jak říct si voličům Štefana Harabina, aby volili Pellegriniho a ne nikoli Korčok, anebo aby nezůstali doma. To jako v každém případě. A táž se na příčiny, no tak ty manipulace různých badatelů nad stavem veřejného mínění, to ponechme stranou, to všichni víme, že to není tak jednoduché, jak to vypadá, jak to jako zvonku vyzerá, jak říkají Slováci, ale já si myslím, že slovenská veřejnost, taková ta demokratická, plebejská veřejnost, kdy přes 60 okresů, nevím, před více než 60 okresech vyhrál Pellegrini a Korčok pouze, jestli si to dobře pamatuju, 18. A byla to pouze Bratislava a nejbližší okolí. Nejbližší okolí Skalice a Zenec a ještě cosi. A byly to Košice a něco, k mému překvapení, něco na Kysuci, mám dojem asi jeden nebo dva okresy. A vyhrál dokonce v Banské Bystrici Pellegrini, byť oba jsou teda z Banské Bystrice, jak Korčok, tak Pellegrini. Kde se čekalo, že možná Korčok. Ale já si myslím, že se slovenská veřejnost probudila
a že tady sehrál svůj roli také strach a jak někteří právem naznačují, strach z toho, že ten Korčok a jeho parta ani neskrývali, že chtějí jít do Bruselu a odevzdat zbytky slovenské suverenity, prostě té nikým nevolené partě v Evropské komisi a v Evropském parlamentu a v Evropské radě a v celé té eurokracii. A to Slovákům, kteří jsou mimo Bratislavu a nehodní kariéru v zahraničních firmách jako nějací byrokrati a gauštapleři, tak jim došlo, že toto hrozí Slovensku a že by to mělo velice tektonické následky. Já jsem přesvědčen, že toto opravdu mohl být jeden z momentů, kdy to Slovensko se ještě víc probudilo, k volbám šli i lidé, kteří by možná normálně nešli a hodili to Petru Pellegrini. Ano, Slovensko mělo přes 60% volební účast, což se sami divili, ale Pepo, já se tě zeptám na jinou věc. Petr Pellegrini jasně řekl, že pokud on se stane prezidentem, takže bude následovat vládní program, co se týče podpory, nebo spíše nepodpory války na Ukrajině a zabíjení lidí na obou stranách. Protože Petr Robert Fico řekl, že Slovensko tam nebude dodávat ani peníze, ani zbraně, ale jenom humanitární pomoc. A právě o Korčokovi se tvrdilo, že on jako liberál a globalista, takže podporuje stejně jako Čaputová eventuální vyslání vojenského kontingentu na Ukrajinu, přičemž Petr Pellegrini řekl, že pokud on bude prezidentem, takže tam nepůjde jeden slovenský voják. Nebyl toto, Josefe, taky velký důvod k tomu, že byl volen Petr Pellegrini? Určitě, a on v tomto směru i osobně pokročil kupředu. Jeho stanoviska k válce na Ukrajině ještě nedávno nebyla až tak razantní a nebyla až tak jednoznačná. To je třeba si říci. A já si myslím, že tady je další příklad toho, jak dokázal Robert Fico a jeho parta, řekl bych, uplatnit konstruktivní vliv na kandidáta, prostě, kterého podpořili na prezidenta. Že to jejich dohoda nepochybně spočívala v tom, že Petr Pellegrini půjde touto cestou. A ta cesta se ukázala jako správná. Ona mu pomohla. Já s tím naprosto souhlasím. Slováci nechtějí do války. Na Slovensku taky je podstatně menší intenzita a dopad masově teda na Slovensku takové té šovinistické vztekliny vůči jistým státům a národům východně od nás, ty víš, co chci říci. Takže tam brnknout na tuhle notu a trvat na tom velice energicky, podle mého soudu bylo nejenom, řekl bych, správné rozhodnutí, ale moudré i z hlediska předvolební taktiky, takže souhlasím s tebou. Kud se nemýlím, tak na Slovensku se prováděl výzkum veřejného mínění a je tam 60, teďka nevím, přes 60% lidí tam podporuje Ruskou federaci, zatímco v českých zemích pouze asi 28%. A ostatní jsou teda na druhou stranu. Takže Slovensko je výrazně protiválečnější než Česká republika, to myslím veřejnost. Jo. To máš pravdu. Je to zvláštní paradox. Slovenský štát, víme, jakou měl povahu a víme, že slovenský štát byl jednou ze tří zemí, která již 22. června 1941 se připojila k hitlerovské prostě agresi proti sovětskému svazu. Ano, měli tam 90 000 vojáků. A máš pravdu, měli tam spoustu vojáků. A ten zvláštní paradox spočíval v tom, že na Slovensku ty nepřátelské nálady vůči východní velmoci mají výrazně menší dosah a vliv než v České republice, která z protektorátu žádné vojáky prostě na východ neposílala. Pravda, museli se tady vyrábět zbraně a tak dále, bylo to ekonomické zápolí hitlerovského režimu, nicméně krváce tam nikdo nemusela. A marná sláva, když někdo přijde o syna, bratra, otce na frontě, tak bez ohledu na svoje přesvědčení, nějaké světonázorové a podobně, je to rána, která se zaceluje těžko prostě. Čeští vojáci na
východní frontě nebyli slovenští vojáci, ano. A přesto je to prostě takhle. Já se dokonce trochu tvrdit, že v Německu ty nálady, ty animozity vůči východní velmoci jsou podstatně slabší než momentálně v České republice. Ano, Česká republika je opravdu nejvíc militantní proti Ruské federaci. A je to jenom vidět, ty jsi se zmiňoval o tom, že nějaké slovenské liberální celebrity v úvozovkách, že se odstěhují a tak dále. Pamatuješ se, Josefe, určitě při druhém mandátu zvolení prezidenta Miloše Zemana, jak tady vykřikovali, včetně třeba Bára Baziková a další, to já si pamatuju jenom jí, že jestliže vyhraje Zeman, to bylo v době ty kampaně, tak se odstěhují z České republiky. Neodstěhovala se jediná celebrita, která to vyřvávala. Na tom Slovensku to dopadne stejně. To je věčná škoda, Vladimíre. No. Když by se všichni odstěhovali někam a nezasláněli by tady to. Jako já bych to uvítal. Ale Pepo, nezdá se ti, že slovenský mainstream, který je taky pod liberálním vlivem globalistů, takže přece jenom uvádí, aspoň co se mně to tak připadalo, poněkud objektivnější pohledy na to světové dění, než ten zmanipulovaný a zgleichšaltovaný mainstream u nás. Mám teďka na mysli třeba otázku obou válek, který v Gaze i na Ukrajině. Máš pravdu, že ve slovenských médiích lze nalézt řadu příspěvků a hlasů, které jsou tak či onak jiné nebo než kvůli polemické k tomu, co hlásá tzv. Hlavní proud, ten globalisticko-rádoby liberální. A já to připisuji i tomu, že tamnější žurnalistika si nemůže nevšimnout, že rozložení nálad ve slovenské společnosti je mnohem méně příznivě nakloněno tomu pěsnění prostě ve stylu, který je tolik v módě u nás. Já jsem si to řekl před chvíli, že Česká republika tady zřejmě soutěží o nějaké místo na bedně. Prostě, což se nám jednou ale krutě vyplatí. Strašně jako. Já jsem dneska zaregistroval na mainstreamu u nás tedy takový názor nějakého toho jejich komentátora, nebo já nevím, co ještě. A on je to už opakovaný takový názor, že pokud nebudeme pomáhat Ukrajině vyhrát válku s Rusem, nebo s Ruskou federací, takže tady budeme mít ruské tanky. Pepo, kde se bere taková idiocie v hlavách těchto lidí, placených samozřejmě různých neziskovkách od Soroše a já nevím, z norských fondů a já nevím, z čeho ještě. Co pak neumějí počítat? Desítky amerických zdrojů, britských, německých, francouzských, samozřejmě si nic podobného nemyslí. Upozorní na to, že Rusko je velká země a má svých zdrojů dost a naopak hustota obyvatelstva na tak velkém teritoriu je nedostatečná. Jak někteří ruští autoři píší, aby ta země mohla opravdu efektivně využít svého potenciálu, potřebuje se znovu co do počtu obyvatel dostat někde do kategorie mezi minimálně 200 až po 300 milionů obyvatel. Jo? Takže nevím, co by třeba v České republice tady jako, co by tu chtěli jako, k čemu by tady chtěli přijít. No právě. Všimli si, že ta jejich argumentace, to jsou výkřiky, to jsou pokřiky, které si ani nedávají práci nalézt jeden jediný argument, protože takový argument se ti hledá velmi těžko, nebo najít se ani nedá. Tak je to všechno založeno na sugestcích, na tvrzení, prostě takhle to je, držte zobák, zkuste ozvat, aby vás na to, jak si náležitě odměníme v uvozovkách. Je to nátlak, je to prostě nátlak demagogie a já nevím, jaká silná slova ještě, nebo jaká slova ještě použít. Bohužel máš pravdu. A teď jsem si taky, a to je moje další otázka, co říkáš na to, určitě jsi si toho všimnul taky, že zatímco tady v té válce na Ukrajině
ty evropské špičky politické vůbec nehovoří o tom, že by se mělo začít jednat o míru a přestat zabíjet lidi navzájem, tak všechny ty špičky ale volají proti Izraeli, aby zahájili jednání s Hamásem a přestalo se tam zabíjet ve velkém množství palestinské obyvatelstvo. Jo? Není to zásadní rozdíl? Tak všechny možná ne, Vláďo. Byla jistá paní ministrině, lítala po Václaváku, zběsile přes ramena izraelskou vlajku a tak dále, takže ono je to trošku rozporuplnější, ale máš pravdu, že oni cítí, že i ve Spojených státech přeci jenom ta komunita, která je kritická k tomu, co se děje v Gaze a tak dále, je početná, takže tam jsou ty hlasy mnohem jako méně jednoznačné. No a u nás čtou z rtů, že jo, čili když vidějí, že to je v Americe, tak u nás to musí být taky. Je pravda, Vláďo, ty víš, že já bych v životě nevypustil z úst jedinou antisemickou větu, to bych se pozvracel nad sebou. Mám mezi lidmi židovské krve nebo židovského etnika spoustu dobrých kamarádů, ale to neznamená, že jaksi nemohu mít i kritický názor na to či ono, co pochází od státu Izrael, a ten postup v Gaze prostě i na můj vkus jako se v této podobě dá obhajit velice obtížně. Jako si myslím, že tak je. No, protože Izrael se rozhodl zřejmě, aspoň mě to tak připadá, že v podstatě vybije celý to pásmo Gazy, asi 3,5 milionu lidí, že je donutí utíct někam, nevím kam, protože nikdo okolo nechce Palestince, ani Egypt, ani Jordánsko, nikdo je nechce. A že to chce obsadit, tak já tomu na jednu stranu nerozumím. Ale na druhou stranu, Josefe, co říkáš na to, že jsem četl ve Francii akce Nekupujte zboží od Židů. Takže se tam zase naopak ve Francii rozjíždí antisemické nálady a nechtějí kupovat zboží, které dováží z Izraele, ale ani od židovských obchodníků francouzské národnosti. Vláďo, to je vždycky ten bumerang, z kterého já mám dopředu hrůzu a on začíná jaksi nabývat na váze a jsem zvědav, jak to s ním dopadne. Vždycky, když hovořím se svými přáteli, kteří jsou židovského etnika, tak jim říkám, můžete chlapi nějak se pokusit to ovlivnit, aby politika státu Izrael nevyvolávala tak těsivé emoce napříč světem. Já jsem to říkal některým přátelům už v době, kdy snad to nevyzní hloupě, co teď řeknu, kdy v Rusku nastal ten privatizační převrat děsivý, který měl opravdu drastické následky, a drtivá většina těch oligarchů té první generace byli lidé židovského etnika. A já jsem říkal i lidem, svým přátelům z Izraele, říkal, pro Boha udělejte něco, jednou se to obrátí do nějaké šílené antisemické vlny a pak vás nebude mít kdo chránit. Proba čelte tomu včas, ať nejsou tak neuvěřitelně arrogantní, ať prostě nekradou tak obludným způsobem. Protože lidé si všímají, že snad z výjimku asi dvou těch tehdejších, takže to byli lidé, kteří etnicky patřili tam, kam patřili. Já s tom, kvůli tomu nejsnou, to chci zdůraznit, nejsem antisemita, ale objektivně to tak bylo. A to si pochopitelně ty lidé zapamatují si ten svět. A potom hrozí, že když najednou se začne měnit poměr sil, no tak ti lidé si vybíjí svůj vztek. A tomu je třeba čelit, předcházet a ne čelit, když je pozdě. A já se obávám, že dneska jsme znovu v té situaci a s tebou souhlasím. Mně to stále připomíná, Josef, víc a víc dobu po 33. roce v Evropě. No. Samozřejmě, to já s tebou souhlasím. Dokonce některé analýzy z toho, až běhám ráz po zádech, víš, a odbočím malinko. Nejsem jistě sám, kdo si kladl otázku, kdyby opravdu chtěli vyrazit do války jaksi na východní frontě proti velmoci armády NATO, tak kde by jako se vzala ta živá síla ochotná riskovat život. Prostě pak to by byl masakr jako vyššího kalibru. Ano. A jestli by se našla třeba v Evropě
členských zemích NATO, zejména těch té takzvané staré Evropě, kde by se našly ty statisíce chlapů ochotných jít prostě na život a na smrt. A viděl jsem takové úvahy, že možná je tu určitá spojitost mezi tím Green Dealem a dalšími šílenými kroky, které nějakým způsobem zastřešuje hodně ten Brusel, i když nejenom, které mají přivést lidi opravdu pauperizovat je, dostat je do pásma velkých existenčních trablů, ne-li hladu z části a tak dále. No a pochopitelně pak by to bylo jak v těch 30. letech, že přijde spasitel, že jo, a ten teda nabídne, že ano, já vám teď dám nějakou budoucnost lepší, a pak by asi se s nás dali dát lidé do války i v dnešních podmínkách, kdy existují jaderné zbraně a tak dále. Takže až mě z toho mrazí, já jsem to sám nikdy jako daleko nedotáhl. Ne, že takhle, že se můžeme dostat objektivně do situace, jako že bude přídělový systém a já nevím, co všechno. O tom jsem nikdy nepochybil. Ale že to někdo dělá schválně proto, aby si tím pořídil jaksi chlapi ochotné jít na život a na smrt, to ani mě nenapadlo, a teď to čtu v analýzách některých odborníků a mrazí mě z toho v zádech. Ono je to opravdu velmi, velmi zlé, a ty říkáš najde, podívej se na malého Napoleonka Macrona, jak jsem někde přečetl, že už mu tam říkají, který už vyhrožuje, že pošle a že to udělá chytře, že tam nepošle francouzskou armádu, která je v Rumunsku, jako jednotky NATO, rozmítněný nějaký, ale že tam pošle cizineckou legii, která prý není členem NATO. Ale já se tě ptám, já si totiž nejsem jistý, zda není už dneska i cizinecká legie součástí francouzské ty normální řádné armády. To nevím, teď si nejsem jistý. Ale vím, že se o tom jednalo. Že... To neumím vládě ani přesně odpovědět a nebudu tady kličkovat kolem toho. Každý ví, že to je francouzský korpus, prostě, jo, že to patří nějakému neznámému privátnímu majiteli. Platí to, já nevím, po kolik desetiletí, čili každý to tak bude považovat, nebo každý bude považovat tu legii za součást francouzských ozbrojených sil. Mě na těch všech scénářích, které se kolem nás rojí teďko, těsí trošku něco ještě dalšího. A sice ta salámová taktika, kterou zřejmě někdo se pokouší jak si rozvinout a uplatnit, kdy, jak to říkali ty Francouzi někteří, tam napřed nastoupí jacísi instruktoři. Jo? Ty budou takzvaně koho si školit. No pak tam nastoupí ještě někdo a pak to takhle prostě a přitom budou probíhat bojové operace. A já nevím, kdo zajistí, aby ta eskalace nepřekročila určitou mez, která by vedla k válce se vším všudy. Nemusí to být ještě válka jaderná, pochopitelně, ale válka velmi ničivá. A my v České republice máme tu smůlu, že naše vláda i prezident chtějí stát na bedně zřejmě těch, kdo nejvíc jako se zasazují o politiku tímto směrem, což nutně nás zadí na žebříčku nějakých odvetných úderů nebo jakýchkoliv prostě kroků. Nikoli na poslední místo. Krom toho, u nás se koncentruje nějak to schánění munice a zbraní prostě pro Ukrajinu. Za třetí, u nás ve východočeském kraji je jeden ze dvou klíčových zdrojů toho polotovaru, bez nějž nelze masivně vyrábět munici dělostřeleckou vojnou. Takže z tohoto hlediska se jako Česká republika koleduje o velice nešťastné místo na mapě a o to, aby nás prostě ti, kdo tuhle politiku provádějí, aby nás změnili v jakýsi živý štít všechny. A z toho já jsem velmi nervózní, opravdu velmi nervózní. Máš na mysli Semtín. Tak, tam se dělají on. Ano, je to jedna z dvou největších výrobců střelného prachu. Tak, přesně tak. Takže, a ta, údajně ta druhá kapacita, která je v západě,
od nás, tak ta nějak zdaleka není ve stavu, kdyby byla 100 vyrábět potřebném objemu ty věci, takže ano, o tu větší, řekl bych, váhu má ta kapacita u nás a to opravdu z toho nemám dobrý pocit. Pepo, vysvětlím ještě jednu věc. Volodymyr Zelenský už před časem ve svém projevu požádal, nejdříve ještě dřív požádal jednotlivé státy, do kterých utíkali branci nebo muži v braneckém věku, aby je vrátili, což teda náš ministr spravedlnosti Don Pablo odmítl, že to odporuje ženevským konvencím. A na druhé straně uvedl ten týž Zelenský, že ví, že těch vojáků potenciálních je po Evropě víc než 500 000. A on je požádal, aby šli bránit svou vlast. A já jsem se potom zajímal, kolik z nich se vrátilo. A zjistil jsem, že oni sem ještě přibyli, protože začínají utíkat z pobaltských zemí, které na to přistoupili a chtějí je repatriovat zpátky na Ukrajinu. A oni teda odtamtud přes Polsko utíkají k nám. Tak jak vidíš tenhle ten dvojí metr? Tady se uvažuje o tom, pan generál Syrský prohlásil, že bez živé síly se Ukrajina neubrání, ale přitom tady má více jak 500 000 potenciálních vojáků. Jsou to utečenci anebo zběhové? Tak, Vládio, já mám přístup k lidem i v kategorii, které my marxisté říkáme třídní. A tady to, myslím, je hodně na místě. Všimni si, že do armády ukrajinské jsou naháněni především lidé z venkovských regionů. Zejména těch, kde je poměrně vysoké procento ruskojazyčné populace. Ano, ano. V Kyjevě žádná komanda prostě neběhají a nezavírají chlapy do toho. A ani v některých západu ukrajinských místech. Za druhé, dokonce byl přijat jakýsi zákon či směrnice, už nevím přesně, která legalizuje nenastoupení do ozbrojených sil lidem, kteří by jinak měli tu povinnost, jejíž daně překročili nějakou hranici. To znamená, tím se jasně dává najevo, že ti, co jsou bohatší, tak a priori prostě do žádné armády chodit jako nemusí. Což si dovedu představit, že na normální chlapy, kteří se nevyšplhali nikam a nic neukradli a nebyli v privatizačních žádných hrátkách a podobně, to musí působit hrozně. Tím spíš, že Ukrajina byla velmi vyspělý stát a tam se v té privatizační vlně, nebo prichvatizační, jak oni tomu říkají někdy, toho rozkradlo teda opravdu strašlivě moc. A na rovinu mnozí z těch, kdo tady jezdí těmi automobily za 3 miliony plus, tak patří zřejmě do té kategorie, která nějak profitovala z toho, co se odehrávalo od počátku 90. let. Proti ním stojí početná skupina lidí, kterých já si velmi vážím, kteří se chovají velmi slušně. To jsou ti ukrajinští dělníci na stavbách a zdaleka nejenom. To jsou pracovitý chlapi, často se ho zeptáš, kolik mu je a ono mu je 35 a vypadá na 48. Mm-hmm. Jo, prostě jsou udřený, protože dělají od 7 do 7 i v sobotu a v pravidla vykonávají velice jako namáhavé pracovní úkoly. Berou tak trošku méně většinou teda než čeští dělníci a živili z toho svoje rodiny prostě na Ukrajině a tak dále. No a pokud o to, co říkáš, nepochopitelně, oni by museli vracet z velké části ze zemí, jako je Česká republika, tuhletu zbohatlickou prostě kastu. No a to je to poslední, co udělají. Jo. Zelenský a jeho parta jsou, řekl bych, představiteli a mluvčími této části ukrajinské společnosti. A dokonce se jako neostýchají dělat věci, jimž teda nasadila korunu ta kauze před několika málo dny, já to tady řeknu nahlas, kdy Karel III. Prodal rodině Volodymyra a Oleny Zelenských High Grove, což je jakýsi zámek s velkým pozemkem, který patřil prostě rodině královské. Prodali to za 20 milionů liber. Madame Olena to tam měla nějak podepsat. Jestliže se tohle stane ve chvíli, kdy jiné nahánějí prostě do armády,
a oni tam často přežijí 2-3 hodiny na té frontě a tím jejich život končí. Tak já to nemohu nesrovnat s tím, co třeba muselo dělat britská královská korunová vláda za druhé světové války, kdy přišel Lord Beveridge za Winstonem Churchillem a řekl mu, pane premiére, my chceme-li, aby vojáci měli důvod bojovat, tak musíme jim slíbit nějaký lepší život prostě po válce. Takže tehdy například se narodil ten zárodeční systém sociálního státu v Británii, včetně třeba toho NHS, to znamená National Healthcare System, národního systému zdravotnictví, jakožto bezplatné péče o zdraví. Jo, i ten Churchill, který byl sám velmi pravicový politik, tak pochopil, když za ní ten Lord Beveridge přišel, že musí těm lidem dát něco dopředu, a ne zpátky. Vůči ukrajinským odvedencům se děje prostě pravý opak. Já si myslím, že to nemůže dobře dopadnout, ale ještě jeden moment, který též bychom neměli přehlédnout. Já mám z něj trošku strach. Mandát prezidenta Zelenského končí 21. května. A protože je válka s tím zdůvodněním, tak se žádné prezidentské volby nekonají, jak se pochopil. No a tam nastane jakési bezvládí, formálně vzato, už za nějakých 6 neděl. A já jsem kolem toho zaznamenal celou řadu dedukcí a spekulací a hypotéz, z nich trošku jako mrazí. To, že ukrajinská ekonomika je plně v rukou zahraničních vlád a bankéřů, to ví i malé dítě, že jejich suverenita ekonomická je na nule, a politicky vzato víme, že je to podobně. A teď zřejmě, když zatím to zastřešoval ten Volodymyr Zelenský, ale když mu skončí mandát 25. já se dokážu představit, že někdo vytvoří situaci, že tak není tady vlastně žádná moc, která by v souladu s ústavou platnou a tak dále, ne, mohla fungovat. Takže to vezmeme do ruky jako zvenčí se vším všudy. Jo, a obávám se, že se možná připravuje nějaký takový scénář a měl by teda formální alibi v tom, že mandát prezidenta Zelenského končí na 25. Kéž bych se mýlil, hrozně rád bych se. Já mám takový dojem, že tam Pepo bylo v ústavě ukrajinské, jak se sem někdy jsem to četl, podobně jako v naší ústavě, že když je vyhlášen válečný stav, takže se volby nekonají. Ale pokud se pamatuju, já si nepamatuju, lépe řečeno, že by Ukrajina vyhlásila válečný stav. No, ona má nějaký... Ona má co si... Nemá úplně stané právo, ale má jakýsi mezistupeň tam platí. Ještě, ale jako válečný stav, nevím o tom, že by viděl. Asi ne. A teď mám druhou otázku na tebe, Pepo. Každá válka stojí šílené peníze. Vidíme to sami na sobě, protože český národ chudne. Rok od roku za této vlády chudne. Dneska už tady máme přes 1,5 milionu lidí na hranici nebo pod hranici chudoby. Víme o tom, že Rusko jako nástupnický stát Sovětského svazu doplatilo Spojeným státům onu půjčku a pronájem až někdy v roce 2004 nebo 2005. A já se ptám tebe, jestli máš představu o tom, kdo zaplatí ty miliardy korun nebo miliardy eur, které se teď posílají, a dolarů, které se teď posílají na Ukrajinu. To se Ukrajině odpustí, nebo jak to vlastně bude? Z čeho to ta Ukrajina zaplatí, když tam nejsou chlapy, který by to budovali? 70% lidí, kteří jsou tady u nás v České republice, se nechce na Ukrajinu vrátit, i kdyby válka skončila. No, jestli jim až tak moc co divit, protože to nechali dojít, celá Ukrajina tam, kam to nechala dojít, z jejich průmyslový potenciál je v Toskách. To byla země velmi vyspělá z hlediska průmyslových kapacit. Tam se vyráběly i věci, rakety, ano, kosmický projekt, letouny, všelijaké důležité komponenty do těchto špičkových prostě artiklů. Byly tam velké traktorové závody a mohli pokračovat prostě dál a dál. Mimochodem, životní standard na Ukrajině byl vyšší než v Ruské federaci v sovětském času. Ano. Ona jednak měla sama spoustu kapacit, které generovaly přidanou hodnotu, a jednak ona byla jako svým způsobem zvýhodňována v přerozdělování
celospolečenských zdrojů a fondů prostě v sovětských podmínkách. No, teď z toho, teď to celé zůstalo v troskách a je notoricky známo, že to, co Ukrajině zbyt, dobrá zemědělská půda a ty kapacity tohoto typu, tak je z velké části už v cizích rukou. Hmm. Je otázka, kde skončí, jak skončí ta válka, jak budou vypadat hranice té země a tak dále. Kolem toho je spousta všelijakých spekulací, nechci do nich vstupovat, ale já myslím, že ti, kdo do toho vložili peníze nějaké, tak často jsou to dolary natištěné, nevíme jak, tak musí počítat s tím, že nejspíš je dostanou tak či onak zpátky dvojím způsobem. Za prvé takzvanou kapitalizací pohledávek, to znamená, že si budou bez jakýchkoliv zábran brát ty ekonomické statky počínaje černozemí, které na Ukrajině zůstanou, v té míře, když budou mít moc nad tou částí ukrajinského území. A za druhé, a to je nejděsivější zpráva pro nás Čechy, vlády zemí, jako je Česká republika, se staly učiteli těch některých úvěrů a půjček a tak dále. A já si myslím, že nikdo nás nebude šetřit. Že prostě my budeme drženi pod krkem věřiteli a budeme muset, jsme podepsali učitelství, tak láskavě parte. Obávám se, že toho nás čeká. Takže ano, já se toho, proto jsem se na to ptal, já se toho totiž právě díky tomu, že my jsme ručiteli, takže tu, ten dluh té Ukrajiny budeme platit, ne Ukrajina, ale my. No. Je to něco zoufalého. Ono, další taková věc, která se hodně teďka diskutuje, a to je, za prvé jsou tady experti, kteří tvrdí, že každá válka je velmi výhodný kšeft pro vojensko-průmyslový komplex, protože vyrábí na 100% a prodává jako steklej, protože v každé válce je velká spotřeba těch zbraní a nábojů. A na druhé straně se říká, že ta válka už nemá dlouhého trvání, protože Ukrajině dojde živá síla. Myslíš si, že nastane v budoucnu ta první možnost, anebo ta druhá možnost? Tak kolem toho se vedou těžké debaty, hypotézy a spory v studijních médiích, kdy už dnes, a to je potvrzeno, i ten syrský nějak hodil zpátečku, pokud jde o to, že bych chtěl opravdu 500 tisíc dalších vojáků. Hmm. Protože nějak se ukazuje, že na tom venkově už, kde se troufají ty kluky nahánět a ty chlapy, že je prostě velmi obtížné to tam zajistit. A do Kyjeva si netroufnu, až ty by si zadělali na svůj konec. A nebo do těch větších měst. No a z druhé strany některé západní zdroje v zemích NATO zdůrazňují, že když tedy bude málo ukrajinských vojáků, no, takže musí nastoupit vojáci jiní. A o tom jsme hovořili už před chvílí a jestli někdo by tam našel vojáky úplně, já nevím, od někud, dovedu si představit třeba nějaké šílence z Islámského státu nebo tak podobně, nevím, možná, že asi mohlo se hrát roli, ale tam se na druhé straně dějí věci, učí malou odbočku. Můžeš si pamatovat, Vladimíre, byla taková francouzská letecká jednotka za velké vlastenecké války, která se jmenovala Normandie Němen. Němen, ano, ano. Tak ano. Představ si, že na ruské straně bojuje jednotka, která Francouzů, která si vzala ten samý název Normandie Němen a prohlásila, že kráčí ve šlépějích prostě těchto letců v boji proti fašismu. Ale přitom to není letecká jednotka, jsou to prostě normálně jaksi pěšáci nebo motostřelci nebo celý ten způsob. Dovedu si představit, že to musí ve Francii vyvolávat zajímavé reakce, pokud si na to zpráva o nějak jaksi dostane. Ale máš pravdu, tam chybí technika, chybí živá síla. No? Čili zaznamenal jsem, že má někdo plán nahrnout k ukrajinským hranicím asi 300 tisíc vojáků i ze Spojených států. Tak to pochopitelně by byla síla nemalá a schylovalo by se teda k masakru velmi, velmi nepěknému, ale nakolik se to opravdu stane a kdy a se to stane, to nevím. Údajně je přesouvaná i těžká vojenská technika
masivně ze Spojených států do východní Evropy a jmenovitě k ukrajinským hranicím. To, jestli je pravda, tak zatím to nikdo nevyvrátil. Plus teda ta vojenská cvičení, která probíhají, jsou nikoli, jak jsem rozuměl, o obraně našich území, ale o útoku východním směrem. Ano, ano. Nevím, znám to, nečetl jsem štábní plány a tak dále, ale z toho všeho, co lze pochytit v médiích, tak bohužel se zdá, že toto je pravda. No já se právě toho taky bojím, i když zase na druhou stranu mě trošku uklidňuje americká administrativa. Teďka nevím, jestli Biden kecal jako obvykle, nebo jestli to měl ověřené, když prohlásil, že válka na Ukrajině nebude americkou záležitostí, ale záležitostí Evropy, že Amerika má jiný problém a jiný váleční cíl, a tím je Čína. A prohlásil, že kdyby vystoupil jeden voják kontinentální Číny na Tchaj-wan, takže tam USA vtrhnou. Jo, takže zase si říkám, tak ale na druhou stranu, co říkáš tomu, že někde i ten americký generál řekl, že Amerika je tak silná, že může si dovolit bojovat na dvou frontách. Tak to všichni znalci vědí, že toto už není pravda a už to asi nikdy pravda nebude. To byla nějaká vsilácká prohlášení. Řada velmi seriózních druhů amerických konstatovala i veřejně, že stará, řekl bych, formule americké doktriny vojenské, že musí být schopni vést válku minimálně na 1,5 velké frontě, nejlépe na dvou velkých frontách, kde už prostě neplatí. Ale mě z jedné strany děsí, už vidím, že se blíží 8 hodina a dáme si přestávku, ale mě z jedné strany děsí, že se celá koncepce NATO, já už jsme členy teda od roku 99, zvrtla z obrany území členských zemí, jak zněl původní závazek, jakési globální, já nevím, jak to nazvat, prostě angažmá, teda neutrálním slovem, včetně toho, že kdyby vypukla válka mezi Spojenými státy a kontinentální Čínou, tak zřejmě jsme nějak povinováni do toho strkat nos, což tedy nevím, jak souvisí s obranou České republiky. A z druhé strany, pochopitelně, obě světové války přeci byly vedeny tak a jejich vznik byl koncipován tak, že krvácet měly především evropské země. Ano. A jak to řekl ten Truman asi 25. června 1941, budeme se na to dívat, ať se vymlátí Německo s Ruskem co nejvíc a my do toho vstoupíme ve chvíli, kdy prostě se jako navzájem oslabí. Tak v této souvislosti mě šokuje neskutečná zbabilost a krátkozrakost, a to je hodně silné, slabé slovo, nynějších evropských politických takzvaných elit, které vůbec asi, ne, že neumí bránit evropský zájem klíčový, a oni se ani netroufnou s tím začít, aspoň nazvat pravý jménem. Oni prostě bezhlavě vykonávají to, co jim hvízdnou zpoza oceánu. To v takové míře ještě nikdy nebylo. To jednou bude se v hodinách dějepisů o tom se učit jako o totálním selhání prostě těchto lidí. A za druhé, ti lidé, žádný z nich nesahá ani pokaničky někdejším generacím evropských politiků. Teď nechám stranu ty východoevropské. Není tady jeden jediný Churchill, jeden jediný De Gaulle, jeden jediný Adenauer, jeden jediný Erhard, jeden jediný, jak se jmenoval? Jedna jediná Margaret Thatcherová. Tak dokonce i ta Margaret, dobře, připustme. Mitterrand, jo? Krajský Bruno, a Andreotti a tak dále. To, co vládne v Evropě dnes, to je o tolik pater níž, než byly tyto evropské garnitury, že si člověk klade otázku, jak to dokázali ti globalisti zařídit, že tam mají opravdu jenom jaksi kádry, použili starého pojmu, tak nízkého kalibru. Protože to je účel. Tak, no. Vážení posluchači, my teďka si Josefe dáme přestávku do 8:45, ale já posílám první písničku Michala Tučného Jardovi Baštovi Tam nahoru. Do 8:45 se budeme zase slyšet, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Ještě jednou dobrý večer tobě i všem posluchačům, kteří vydrželi i přes přestávku u svých počítačů.
tomu se rád připojuji. My jsme ještě neprobrali jednu věc a to je, vezmem to v krátce, protože tady máme dotazy, a to je ten náš případ toho soudu, protože jsme oba dva dostali vyrozumění, Svobodné rádio to dostalo už předem, jako že co bylo zamítnuto a samozřejmě se to dalo čekat. Jak se, Josefe, díváš na toto rozhodnutí nejvyššího soudu a jaké máme šance, pokud bychom se odvolali k ústavnímu soudu? Tak doba je nám velmi nepříznivě nakloněna, to víme, že se vše podřizuje tomu, co se odehrává východně od nás a pozici české vlády, českého parlamentu většinově a tak dále, určité válce. Takže některé argumenty, kdyby, já nevím, jak zazněly, tak zřejmě mají mizivou šanci. Já jsem zvědav na to zdůvodnění toho rozhodnutí nejvyššího soudu. Já jsem se vyjádřil, jsem to i poslal veřejně k tomu, kde jsem velmi zvědav na to, jak naložil nejvyšší soud s argumenty, které jsme shromáždili ve svých dovoláních. Zda se jimi vůbec zabýval a pokud ne, tak které z nich snad připustně označil za nedůležité a čím to zdůvodnil. Protože my oba víme, že naše dovolání byla velmi propracovaná. Ano. Byla velmi konkrétní a v podstatě vše, co se nám klade za vinu, bylo velmi zásadní měrou zpochybněno. Tak jsem velmi zvědav, jak se s tím ten nejvyšší soud vyrovnal. Zatím jsme to načetli, Vladimíre, takže můžeme o tom pouze se dohadovat. Nicméně sám fakt, že po takových dovolání, a navíc po tak dlouhé době, my jsme to dovolání podávali přeci počátkem září loňského roku. Ano. Jo? A údajně soud rozhodl 24. ledna nejvyšší, ale my dodnes nemáme text jeho rozhodnutí, ale už jsme zaplatili každý těch 10 a tak dále, takže ty dokonce dvakrát. Takže prostě to je jako velmi, velmi, velmi zvláštní. No, já myslím, že přejde doba a všechno bude zase jednou jinak, ale zatím jsme bohužel v této hloupé situaci. Někteří říkají, že nemáme si dělat velké naděje ve vztahu k ústavnímu soudu. Já si přesto myslím, že pochopitelně musíme stížnost ústavní prostě podat. Mám za to, že se v tom shodujeme, i v tom, že se spolu shodujeme. No, máme prostě smůlu, že to přišlo v tak nešťastnou dobu. Ano. Tak ono, a tak dále. Ono to, Pepo, kdyby to nepřišlo v tu nešťastnou dobu, navíc ty si ohlásil kandidaturu na prezidenta, takže to byl ten spouštěcí moment, tak bychom asi vůbec před tím soudem nestáli. Ale tady vůbec se nebralo v potaz, že tady byla u nás porušena ústava. Podle ústavy má každý člověk právo na spravedlivý proces. Spravedlivý proces znamená, že se dá slyšení a bere se soudně v potaz i argumenty hovořící pro obviněné. Oni nám, ani jeden ten soud, ani první instance, ani druhé instance nám neumožnili ani jeden jediný důkaz, který by hovořil v náš prospěch. Zakázali projednávání, což je samo o sobě porušení úplně všeho. To i pachatelům mrdelních zločinů nezakazují soudu, aby tak si předkládali a nechali projednávat svoje důkazy, což samo o sobě je zajímavé. Ve finále to nesvědčí o silné pozici těch, kdo prostě nám do pokrku, to jako nevícké. Já vím, ale Vladimír, já jsem zvědav, jak se to vyvine, že některá média, například Parlamentní listy, se dotázala soudu na text toho rozhodnutí a také na text našich dovolání. Ano. Protože já si myslím, až by se česká veřejnost seznámila s textem našich dovolání, že by se jisté instituce v této zemi ocitly na hodně šikmé ploše. Takže uvidíme. Kladu si otázku, existuje-li nezákonná norma, která by zakazovala zveřejnit dovolání. Jako, nevím. Ptají se na to novináři, pro mě ještě, ptají se na to novináři. Teď se na to ptají, byli poučeni, že se mají ptát podle toho zákona 106/99, tak snad to učinili tímto způsobem.
pokud jim ta dovolání nedá ten soud, tak já nevím, s kým se ještě poradit. Zda snad někdo nemůže prohlásit za porušení zákon to, že by se stalo věcí veřejnou naše dovolání. Pokud by tomu tak bylo, že snad je to tajné, nebo nějak, že je jakousi svatokrádeží či porušením zákona zveřejnění našich argumentů, tak to by asi teda vznášelo otazníky těžko to nážní povahy. Přesně tak. Navíc, my jsme tam byli obviněni z popírání a na druhé straně podporu genocidia. My jsme ani jediným slovem tu genocidu nepopřeli. Ani jediným slovem. Ale já jsem se tam také dočetl velice zajímavý, a to by měla to je moje otázka na tebe, Josefe. Co na tvůj názor? Že my jsme totiž popírali sovětské válečné zločiny. Já si o historii druhé světové války a vůbec hodně o tom zajímám, poměrně dost o tom vím, a já jsem se nikdy nedočetl, že by byl neexistoval nějaký mezinárodní soud, který by za konání Sovětského svazu za druhé světové války byl odsouzen za sovětské válečné zločiny. Tak co nám to pro Boha kladou za vinu? No tak máš pravdu, že mezinárodní právo počínaje Norimberským tribunálem nezná kategorii sovětských válečných zločinů za velké vlastenecké války. Tež jsem se s tím nikde setkal. To je nějaký novotvar, který někdo potřebuje a očividně ho potřebuje v určitých souvislostech dnech. Takže asi naši posluchači určitě se dokáží dovtípit, co tím ono myslí. Takže ono to je pro nás mnohem horší, protože na nás žádná sbírka vypsaná nebyla, takže my jsme to zaplatili z vlastních zdrojů, těch 20 tisíc, protože já jsem už o tom hovořil, 10 tisíc za svobodné rádio, které se odvolávalo, a 10 tisíc za mě. Jo, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Jsem taky zvědavej na to, jestli se někdy veřejnost vůbec doví a bude smět dovědět, proti čemu jsme my protestovali tím odvoláním nebo dovoláním, a jak oni to vyargumentovali. Já osobně se domnívám, že se to veřejnost dozvědět nesmí a nedozví. To by byl super paradoxní stav. Jinak mě pozorujeme, už nechci zdržovat, ale že znovu to vyšlo v mé v interpretaci navazující na dajně nějaké sdělení tiskové mluvčí prvoinstančního soudu v Praze 7. A já jsem v té reakci veřejné se podivil, že to není poprvé, kdy média, co si prostě publikují a zveřejňují, dřív, než by se dozvěděli i naši advokáti. Ano, ano. Což, a pozastavil jsem se nad tím, že nejde o první únik z trestního spisu. Takže to bylo již v minulosti několikrát, a též se vyjádřil přesvědčení, že doufám, že příslušné orgány se zabývají tím, jako jak je možné, že dochází k permanentním únikům z trestního spisu do médií a velmi, a co tím, kdo sleduje a tak dále, tak uvidím, jestli se to někdo. Ano, protože dříve, než my jsme to oficiálně obdrželi, tak už to bylo popsáno na Seznam zprávách. Tak a kouzelo na to vláda bylo to, že existuje takový nějaký Jan Ziegler, psáno německy. Ano, já to ho je tam nějaký velmi zavilý člověk, který píše ty nejzběsilejší komentáře úplně ke všemu. Až po to, že nedávno napsal komentář, z kterého jsem vyrozuměl, že snad Hitler v podstatě jako, že měl pravdu, že měl právo vyrazit na hostel a tak dále, on to napsal jinými slovy. No a v komentáři, který teda zaměřil proti mně, po té, co byla ta zpráva zveřejněna, tak tam se velmi radoval, že jako je to je dobře toho komouše potrestat. Ale pod tím byla anketa, kde se ptali čtenářů, zda ten trest pro mne, teda bylo to personifikováno mnou, zda je přiměřený a spravedlivý, či nikoli. V té anketě pouze třetina čtenářů i tohoto jaksi velmi jaksi nepěkného média konstatovala, že teda si myslí, že to je právě ten trest, a dvě třetiny byly názoru, že nikoliv. Tak zdá se, že i tak zběsilá publicistika
má jaksi účinek jenom velmi limitovaný. Tak jdeme na dotazy posluchačů, na připomínky. První z nich. Dobrý večer, vážení pánové, dotaz na pana Skálu. Ve středu 10. dubna ve 14.30 bude před Strakovkou formován průvod a pochod před ministerstvo obrany a tam budou projevy politiků. Bude přítomna i KSČM, čest památce pana Bašty. Děkuje Michal, 62. Nevím, jestli tam bude přítomna KSČM. Já jsem byl sám některými z organizátorů vyzval, abych tam vystoupil. Já jsem se jim, přiznám se, že jsem se jim omluvil, že jsem jim připomněl, že jsem ve výkonu podmínečného trestu a některé aspekty toho protestu před ministerstvem obrany, mířící třeba k východní mocnosti a podobně, si dovedu představit, že by někdo mohl překroutit prapodivný důkaz toho, že jaksi porušuji jaksi to, co mě ukládá ten podmíněný trest. Je mi z toho smutno, ale poté, co jsem byl svědkem toho, jak se obrátilo úplně vzhůru nohama vše, co jsme v tom pořadu samotném řekli, dovedu si představit, že by někdo mohl pracovat takto s mojí účastí před ministerstvem obrany. Takže se všem omlouvám za to, že tam tentokrát nebudu. No, je to celkem logické, kdo by chtěl jít do vězení, že jo? No. Další. Dobrý večer, pánové. Čest památce pana Bašty. Šťastní Slováci pochopili, kam nás táhnou takzvaní prozápadní demokracie. Kéž by to pochopili i naši spoluobčané. Škoda, že se prezidentem nestal vy, pane Skálo, anebo pan Bašta. Mohlo vypadat vše jinak. Přeji vám oběma vše dobré a zdravím, Blanka T. z Brna. Díky moc za milá slova, to asi není třeba komentovat. Tak já bych jenom, já jsem tam četl taky v tom, pod tím článkem o oznámení o úmrtí Jardy Bašty, tak že ještě, že nebyl zvolen prezidentem, on byl nemocný, už kandidoval. Prosím vás, v době, kdy kandidoval Jaroslav Bašta na prezidenta, tak nebyl ještě onkologicky nemocen. Ta nemoc proběhla až půl roku, nebo začala až půl roku po té volbě. Faktem ale je, že kdyby byl býval zvolen, tak by moc dlouho si toho prezidentování neužil. Je to tak. Je to tak, že jo. Takže, ale paní Blanka T. má pravdu, protože já si taky dovedu představit, že ty by si byl velmi dobrým prezidentem. Díky. Bohužel žijeme v době, která, jak jsme to viděli sami na sobě, děje se všechno proto, aby se lidé s jiným názorem, aby se zadupali do země a zavřeli jim ústa. Ale já myslím, že dva rekordy neseme, vládějme krátce, tak zaprvé nepamatuji si, že by v Evropě už dlouho někdo, kdo by byl nominován jak si do soutěže o hlavu státu, byl krátce na to kriminalizován. A za druhé, že by byl kriminalizován ne snad za to, že někoho, já nechci přivolávat neštěstí, porazil autem nebo přizabil někde v nějaké rvačce nebo někde přišel nějakým penězům za podezřelých okolností. Ale troufl si přijít s alternativním výkladem 80 let starých událostí a přitom s oporou ve velmi seriózních zdrojích. To si myslím, že tohle dohromady je evropské unikum za velmi dlouhé období. Ano, ano, já už jsem dokonce četl někde, a dokonce jsi to poslal ty, v tom Public se to jmenuje, kde se nad tím podivovali taky, bylo to psané v angličtině. Ano. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pánové, pana Bašty mi líto, budíš mu země lehká. Češi si neuvědomují, že nebýt rudé armády, spousta z nás by tady vůbec nebyla. V září 45 si Churchill pozval Stalina do Vídně, aby mu tam navrhl plán na vytvoření velkého státu, kde měly být Rakouskou část Bavorska, Československo a Polsko. Stalin to odmítl s tím, že to bude přibližně v hranicích před druhou světovou válkou. Když nás po válce Poláci obrali o území, tak chtěli ještě víc a zabránil tomu Stalin, který nechal sepsat smlouvu o území, kterou podepsali polská, česká strana a Stalin. Smlouva platí dodnes. To jsou fakta uvedená v dokumentárních filmech, které už možná nikdy nikdo neuvidí. S pozdravem Jaroslav Kohl. Tak principu argumentace našeho posluchače míří
správně. Akorát některé ty detaily byly malinko jinak. Churchill se Stalinem ve Víni nikdy nesetkali. Ne. A tak dále. Ale já myslím, že to není třeba teď to jako dlouze rozvíjet. Podstatné na tom je, že ano, Polsko nikoli po válce, ale před válkou si vzalo po Mnichově nebo v souvislosti s Mnichovem Těšínsko od nás a že snaha o vytvoření jakési podunajské federace tu byla a ta Edvard Beneš se jí zpočátku nemohl úplně se postavit zády k ní, ale poté, co polská reprezentace začala chovat, jak se chovala ta v Londýně, tak Beneš dostal a celá naše exilová reprezentace dostala, řekněme, svého druhu záminku argument pro to, aby nemusela jít naproti těmto nápadům, protože by pro Československo poválečné nebyly velmi, velmi výhodné. Ano. Takže nemáme tedy už další otázky, tak to budeme, tak to trošku rozvineme. Já jsem se taky v těch materiálech, když jsem se zabýval Mnichovskou smlouvou, no, tak jsem se dočetl, že Mnichovská smlouva začala platit o půlnoci z 29. na 30. října, ale... Září, vládě, září. Pardon, září, ne, ano, samozřejmě září, ale polské jednotky a tanky na to Těšínsko vlítly ještě před nabitím moci nebo platnosti této dohody. Tak Edvard Beneš ve svých Mnichovských dnech, což jsou velmi hodnotné memoáry, popisuje, že polský velvyslanec vůči němu byl před Mnichovem a kolem Mnichova ještě mnohem agresivnější než německý velvyslanec. Hmm. A zatímco nacistické Německo si vymínilo v Mnichově, že musíme opustit nikoli my dva, ale tehdejší prostě československé úřady a tak dále, ta moc státní opustit ty takzvané Sudety do 10 dnů, tak polská strana trvala na tom, že je třeba, abychom všechna ta území, která nám ukradli tehdy, opustili do 48 hodin. Ano. Skutečně byla mnohem ještě agresivnější. Takže to bylo jenom o tom, že ne to. A já zase mám tady knížku, která se napsali sovětští nebo ruští později. Začali na tom zapracovat ještě před tou zatrvání Sovětského svazu. Dokončilo se to až za existence Ruské federace a za spolupráce západoevropských a amerických historiků. A já to mám, jmenuje se to Itinerář druhé světové války, kde byly zveřejněny veškeré dostupné diplomatické materiály před druhou světovou válkou. A tam jsem se dočetl, tu knížku mám tady, tam jsem se dočetl, že ještě 24. dubna 1939 polská Beckova vláda nabízela Hitlerovi jednání o spolupráci a společném útoku proti Sovětskému svazu. Hitler tehdy vůbec na tu notu nereagoval, protože už měl armádu připravenou na vtrhnutí do Polska. Tak co si o tom myslet, Pepo? Tak Poláci to hrozně neradí slyší a také stanoviska těch radových historiků, kteří se vyjadřovali k pořadu vysílanému 2. července 2020, tež byla velmi podráždění k argumentům typu, že Polsko bylo totalitním státem za Pilsudského a za Beka. Hmm. Tak já škoda, že nám nedovolili, ty si na to spomeneš, Vladimíry, že nám nedovolili, aby mohli konfrontovat ty historiky. Ano, nedovolili. Ty lejstra, protože já bych se strašlivě bavil, kdybych se dotazoval, jestli tedy to Těšínsko u nás ukradlo demokratické Polsko. No? Nebo jestli, když zemřel maršál Pilsudský a na jeho funuse seděly špičky nacistického režimu ve Varšavě, hned vedle rakve, tak jestli to jako je důkazem demokratičnosti Polska před válkou, nebo a prostě podobné otázky bych tam musel klást. Já chápu, že ten soudce si nepsal podobnou konfrontaci, pak zřejmě vytušil, že by to takhle nějak, probíhalo. Polsko dlouhodobě snilo, tím nemyslím
řadoví Poláci, proboha, my máme mezi Poláky spoustu kamarádů a měli jsme a ty nemají nic společného s Pilsudským a s Bekem a s touhletou prostě sortou politiků prapodivných. Polsko dlouhodobě snilo o tom, že si urve něco východním směrem po boku jaksi nacistického Wehrmachtu. Teď jako zatloukají, říkají, že to není pravda, ale probíhala roztodivná jednání po úrovni vlád, po úrovni vojenských špiček, zpravodajských špiček a tak dále. Jsou tam sepsány dokumentární celé svazky. Chápu, že to dneska se někomu jako nehodí do krámu. A dokonce jsou tam tak skandální epizody, jakože když navštívil polský velvyslanec v Berlíně Lipsky Hitlera, a tak mu řekl, že pokud Německo vystěhuje všechny Židy někam jako mimo Evropu, takže Adolfu Hitlerovi režim Beckův postaví ve Varšavě velký pomník, jako Hitler, přímo Hitlerův pomník. Že tam. No to se zatloukat nedá, na to prostě existují dokumenty. A podobných epizod mohou pochopitelně vyprávět mnohem víc. A když někdo prostě se teď snaží vytvořit dojem, že válka vznikla jako, že jimi viníky byly dvě mocnosti, jako Německo a ta východní a tak dále, tak bych rád připomněl, že když se 17. září 1939 dala do pohybu i sovětská armáda, aby došla ke Korzenově linii, tak ji nevyhlásila válku ani Polsko, ani Británie, ani Francie. Jo, prostě to jsou věci, zatímco pochopitelně Německu, Británie a Francie válku vyhlásili, ale Sovětskému svazu nikoli. Jo, takže a ta válka přitom, kterou vyhlásila ta Británie s tou Francií, měla francouzskou takovou nepěknou charakteristiku Drôle de guerre, tedy bizarní válka. A ona spočívala v tom, že tam se prostě nebojovalo vůbec. Ano. A Jean-Paul Sartre, který byl nějak povolán do armády, známý to filozof, tak si ve svých denících z té doby zapisoval z hořkosti, já jsem měl možnost v nich listovat, že prostě se nebojovalo vůbec. Oni nechápali ty Francouzi, proč tam vůbec jsou na té hranici někde proti Wehrmachtu. A údajně v neděli, když se ty vojska jako nudili, ta vojska nudila teda, tak někdy na té hranici prý tam bylo nějaké fotbalové hřiště občas a oni tam hráli proti sobě fotbal. Jo? A Francie, když jsme u toho, tak prohrála tu válku. Když pak i Německo napadlo v roce 40 v květnu, no, tak zase za půl druhého měsíce Francie. Ano, za necelé tři měsíce. No. Jste to vzdala. Mimochodem, ta historie se opakuje. Když napadlo Prusko Francii v roce 1870, tak to trvalo zhruba stejně dlouho a taky prostě prohráli Francouzi, ještě nechali vykrvácet Pařížskou komunu a tak dále a tak dále. Čili, jako, ale vracím se k tomu Polsku. Polská nacionalistická pravice má jednu těžko vyléčitelnou, no asi zřejmě neléčitelnou nemoc. Ona se vždycky probere a začne se rozlížet, komu by mohla dělat takového nějakého drába tady v tom našem regionu. Tenkrát to slibovali od země, kde se hovořilo německy a dneska se to slibuje země, kde se hovoří anglicky. A já si myslím, že si to Polsko znovu ublíží prostě touto cestou. Je to až k nevíře, že se vracejí k jednomu a tému stereotypu opakovaně. Jakoby zapomněl, Josefe, že percentuálně na počet obyvatelů měli Poláci v Evropě a vůbec na celém světě měli největší ztráty. Ne číselně, protože tam je rozdíl počtu obyvatel, ale percentuálně, protože v té knižce, jak jsem ti citoval, jsem se dočetl, že v Polsku zemřelo za během války, bylo zavražděno, zabito 17,4% veškerého obyvatelstva. Percentuálně druhé byl Sovětský svaz tehdejší, kde to bylo 14,3%. Samozřejmě ty počty těch mrtvých byly vzhledem k obyvatelům jiný, ale Poláci na to neustále zapomínají, že skoro 18% všech lidí nepřežilo válku. V tom hraje mimochodem, Vladimír, nemalou roli fakt, že Polsko bylo
zemí, v níž bylo velmi vysoké procento židovské populace. Ano, no, ano, ano. To v tom hraje, to v tom hraje poměrně velkou roli. Jinak pokud je, kdyby si rozparceloval Sovětský svaz, tak absolutním rekordmanem, pokud je mě známo, bylo Bělorusko. Bělorusko, ano, tam Bělorusko. Asi čtvrtina veškerého obyvatelstva zahynula, ať už na frontách, anebo hlavně prostě teroristickým vyhlazováním prostě nacistickým režimem a žel některými jeho satelity. Je to tak, bylo nejvíc Bělorusko a paradoxně druhý nejvyšší oběti měla Ukrajina. Pak jistě. Která tak německá vojska původně vítala kytkama. Ta západní, ta část, ta je západní. Ano, západní, za to západní část, ano, ano, ano. A když si uvědomíš, že už 30. června 1941, tedy asi 8 dní po zahájení té agrese, vyhlašovali na západní Ukrajině ti, co pak byli v ta UPA, tyhle prostě ty vojenské složky banderovců, vyhlašovali svoji nadvládu nad tamní části Ukrajiny, prostě jakýsi stát nezávislý a tak dále, tak velmi často se tam údajně dělo, že pak přišel Wehrmacht a ráno je vítali chlebem a solí někteří naivkové a ještě téhož dne například veškerá židovská populace, ale i některá jiná etnika a lidé v určitých zaměstnání a podobně už nežili prostě. Ano. Vítali chlebem a solí a večer už je pohřbívali večer. Ano. Musela být strašlivá zkušenost. A já nevím, proč, vracím se k tomu, co jsi říkal, že tak děsivé lekce z těch dějin mohou někdy upadnout prostě v zapomnění natolik, že někteří lidé opakují v jiných kulisách to též. Prostě. Přesně tak. A zapomíná se také ještě na jeden fakt, že největší počet partizánů byl právě na Ukrajině, bojujících proti Němcům. Taky samozřejmě. A z druhé strany tam byly početné složky prostě těch banderovců, kteří... Ano, to byly to bylo něco jiného, že jo? Já nepočítám. Ale to byly partizáni, kteří bojovali proti nacismu i proti banderovcům, jo? Samozřejmě. A velmi složitá doba, mimochodem, na té západní Ukrajině, až do roku asi 55, tam stále v některých odlehlejších oblastech ty pozůstatky toho banderovského profašistického nebo fašistického podzemí prostě existovali dát a být třeba nejenom nějakým předsedou kolchozu nebo předsedou místního sovětu, tedy Národního výboru, ale dokonce i učitelem třeba a tak dále. Tam byl docela riskantní úděl, protože oni v noci přicházeli, vraždili ty lidi, jejich rodinné příslušníky a podobně. Byla velmi krutá doba. Velmi krutá doba. A o tom se dneska nechce mluvit, no, bohužel. Nechce mluvit, přesně tak. Takže jdeme na další. Zdravím vás, pane Kapale, i vás, pane Skálo. Poláci se po Mnichovu chovali, jak se chovali, protože v té době už nebyl v armádě tak zavedený generál Šnejdárek, kterého Poláci dodnes nenávidí. Zdraví Stanislav. Tak, Československá branná moc, jistě se o její úroveň zasloužil generál Šnejdárek, ale nemyslím si, že to mohlo všechno souvislet jako jenom s jeho osobou. To asi bylo poněkud složitější. Bylo to složitější. Ale tady mi připomíná Michal 62, co jsem se tě původně chtěl zeptat a zapomněl jsem na to v té první hodině. Co říká pan Skála na to, že premiér Fico pozval k výročí osvobození Bratislavy 26 zástupců států v EU na Slavín? Nepřišel prý ani jeden, ani ten náš český. Zdraví Michal 62. Ano, já jsem tady měl minulý týden Petra Marčeka a ten to právě tady vysvětloval, říkal, že byli pozvaní, oficiálně pozvaní všichni zástupci, kteří mají v Bratislavě své zastupitelské úřady a nepřišel ani jeden na 4. dubna na výročí osvobození Bratislavy Rudou armádou. Ani jeden nepřišel na Slavin. To o něčem svědčí. Přijde jiná doba a bude si vysloveno náležité hodnocení podobných kroků. I kdyby se dělo, já nevím co.
tak Rudár má tam sehrál naprosto rozhodující roli v porážce. A kdokoliv se ofrňuje například tím, že někam nepřijde a podobně, prokazuje mimořádně provonilou morálku. A nevím, jaká slova ještě použít. To se prostě nedělá a i kdyby měli názor na to, či on jakýkoliv, tak povinností člověka a státu, která by se o něm uvažovalo, bych v kladných nějakých jakýchkoliv kategoriích, tak je nastoupit prostě a vzdát hold hrdinům porážky nacistické bestie. A ti, co to nedělají, jednou za to budou odpovědět. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Zdravím váženého pana hosta Josefa Skálu. Dobrý večer a přeju hlavně v první řadě upřímnou soustrast rodině Jaroslavu Baštovi. A já se chci zeptat pana Skály. Prosím vás, proč jsme jako český národ jakoby furt v něčím zadku a proč musíme být ve všem vždycky nej, jako jo. Vemte si, že dříve jsme postavili sochu Stalinovi, úplně největší tenkrát skoro v Evropě, pak jsme ji zase jako první zbourali, jo, a dneska zase máme všude vlajky a jsme zase nejvíc podporující válku, tak já nevím, co ty Češi, jako, co to je za národ. Chtěl bych nějakou otázku na to a přeju dobrou noc. My jsme vlastenci, my jsme Slované a my držíme spolu, ale mě tohle hlava nebere, jak se český národ chová. To jsem nějakou reakci na ten český národ. Děkuju moc a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Díky za otázku. Dalo by se o tom hovořit do široka, ale to se asi nesluší, nemáme takovou časovou rezervu. Já si myslím, že to pravda je i není, že jako vynikáme mezi jinými národy a zeměmi. Když se podíváte na to, co se odehrávalo třeba za války ve Francii, jo, tak ta míra kolaborace byla nepoměrně větší a samozřejmě v některých dalších zemích. Z druhé strany ano, je pravda, že u nás se už, já říkám tak zhruba pár let po bitvě u Lipan, začalo vyplácet. Vždycky se rychle přimklou k tomu, kdo měl jako navrch. To se vleče jako taková červená nit našimi dějinami. Vezměte si období po Bílé hoře, že jo, kdy čestní lidé museli prchat do zahraničí, zejména když měli nějaké šlechtické tituly a tak dále. Čestní lidé plebejského postavení uschovávali doma kralickou Bibli a riskovali, že ty koniášové za to prostě potrestají a tak dále. Ale zároveň byl Jan Amos Komenský v zahraničí a můj jmenovec Pavel Skála ze Dvoře a Pavel Stránský a tak dále, kteří se postavili velice férově. Vemte si období pozdější, za druhé světové války, ano, tady byla spousta kolaborantů, kteří se chovali velmi nečestně a lezli, jak říká autor, do jisté tělní součásti nebo otvoru tělního, ale zároveň naši piloti v Anglii byli skvělá jednotka a co do efektivnosti svého boje v Anglii byli úplně nejlepší. To se počítalo v trianglu počtu vzletů, počtu sestřelů nepřátelských letounů a počtu vlastních ztrát. A vemte si svobodu v prostě sbor, z počátku prapor až nakonec sbor v Sovětském svazu, v době, kdy Andersovci ve chvíli, kdy Wehrmacht táhnul na Stalingrad, tak řekli, že za živýho boha Poláci, teda, že tam nechtějí bojovat proti fašismu. Sovětský svaz jim dal uniformy, zbraně lehké, potraviny a nechali je přes Irán odjet. Tak přesně v té době generál Svoboda, tehdy ještě plukovník, chodil do Kremlu a jinam říkal, už nás puste na tu frontu a nakonec prostě u Sokolova a jinde ti naši bojovali klobouk až k zemi. Čili u nás se to vždycky rozestoupí, je spousta konjunkturalistů a kariéristů, ale zároveň se vždycky najdou lidé mimořádně odvážní, obdivuhodní a řekl bych, že se najdou mnohdy víc, než v některých sousedních i možná vzdálenějších zemích. Holt je to u nás tak, že na jedné straně i na druhé straně. Ano, je to tak. Je to s námi složité. Ono ještě, když si vzpomínal tu historii, tak
Ono, vzpomeňme si, už dávno před Lipany v bitvě na Moravském poli. Tam se myslelo, že Karl II. Prohrál taky jenom tím, že ti naši vůbec nevěli do boje, jo? Byla to v podstatě taky. To dalo trošku geografickou pozicí, jsme v tom srdci Evropy a ze všech stran vždycky nějak zájem o to nad námi vládnout. Ano, takže ano. Se o to s nás najde vždycky nějaká skupina lidí, kteří tomu jako podlehnou a dělají tomu výkonné články. Ale já bych poprosil jednu věc. Můžeme mít různé výhrady k období před listopadem 89, ale Sovětský svaz nás nenutil do takových šíleností, jakože máme omezit výrobu potravin, jo? Že máme rozbít vlastní průmysl, že se máme stát subdodavatelem jakýchsi cizích monopolů a tak dále. Nic takového nám po nás nechtěl. Takže říkám, tím nechci přikrašlovat věci, které si zaslouží prostě kritiku a někdy odsouzení, ale tak zásadní, řekl bych, zásahy proti národním zájmům naší země se tehdy nekonaly. To musím potvrdit. Další dotaz, nebo spíš připomínka. Dobrý večer, pánové, zdraví vás Eva z Moravy, přesně z moravského Jeruzaléma. Moc ráda vás poslouchám. Ohledně druhé světové války mě šokovalo, když jsem zjistila, že Němci v Bělorusku vypálili přes 600 000 vesnic. To je strašné číslo. Moc děkuji za pořad a přeji hodně zdraví, píše Eva. Tak těch čísel bychom mohli uvádět ještě mnohem víc. A ta rozdíl mezi válkou na Chosten, teda uvedenou podle plánu Barbarossa, a útoky německými západním směrem byl naprosto zásadní. Tam na východní straně to byla válka vyhlasovací, západním nikoliv. Vidíte si i to, že Hitler se od 1. září roku 1939, kdy napadl Polsko, do 22. června 1940, kdy kapituloval Francie, posunul od polských hranic až ke kanálu La Manche. Bylo to prostě obrovský skok. A v Dunkerku v tu chvíli byl velký kontingent britských vojsk, který kdyby Hitler chtěl, tak ho mohl zmasakrovat Geringovou Luftwaffe během několika málo dní a nezůstalo by z nich nic. Oni neměli v tu chvíli dostatek plavidel, aby se přeplavili přes La Manche a tak dále. Jakýmsi zvláštním pohnutky vedli Hitlera k tomu, že nechal v klidu ten kontingent odjet. Sovětští váleční zajatci se z nich, tedy všech, domů nevrátila ani polovina. Ti ostatní byli umordováni dřinou, terorem, ale z velké části i hladem. Prach s prostým hladem, jste nedali jim najíst. Zajatci britští, američtí a francouzští v německých lágrech přežili to zajetí z pravidla s výjimkou 2, maximálně 3% těch zajatých. Já neříkám, že to byl hotelový pobyt. Já nechci tvrdit, že to bylo jako něco snad krásného, ale ten rozdíl je prostě zásadní. V východním světě my jsme byli podlidé a sovětská populace, zejména Untermensch, tak tu bylo třeba vyhledit. A mimochodem ty plány na vyhladovění toho sovětského obyvatelstva, ty jsou černé na bílém, tam se hovoří o cifrách typu 30 až 50 milionů lidí, že je třeba nechat umřít hlady prostě. Vypálit to všechno a nechat je aby neměli co jíst. Takže, ale ten teror byl prostě příšer, byl to boj na život a na smrt, byla to vyhlazovací válka, západním směrem nikoliv. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. No, můžete povídat. Jo, trošku špatně slyšet, ale chtěl jsem poděkovat za perfektní porad s panem Skalou v dnešní smutné dní a chtěl jsem taky názor na pana Skaly se zeptat, že největší jako diplomatické schopnosti pana Bašty, měl jsem si možnost dvakrát se strašně dobro z něho salalo, měl jsem si dvakrát možnost vidět potřeba s rukou pomluvit pár slov a na radiovyslanci v Ostravě a vlastně na svobodném rádiu na srazu. A vlastně on se znal osobně s Putinem, s Lavrovem a byl i velvyslancem na Ukrajině. A dneska by to příměří mělo být, tak nevidím diplomata velikosti pana Bašty, který by to, že on by, kdyby byl normální vláda a on byl nějaký ministr zahraničních věcí, že by byl ta pravá osoba, který by to mohl vlastně to příměří třeba spojovat. Jaký na to má názor? Protože myslím, že on byl mimořádně vynikající hlavně i diplomat. Jinak děkuji za pěkný pořád.
Těším se na vaši pořádání s panem Skalom a budu poslouchat. A zdravím všechny posluchače. Mějte se krásně. Dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji za správnou otázku. Ano, Jaroslav by byl velmi dobrý diplomat pro podobné účely a rád bych mu klidně v tom pomáhal, tež tam, co si zvládám tím směrem, ale problém je v tom, že vláda, jakou máme dnes, by mu to nikdy nedal. Mimochodem, Jaroslav Bašta byl první z českých politiků a i první z politiků SPD, který prohlásil tady u mě v rádiu, když tady byl už po vypuknutí války, že špatný mír je vždycky lepší než dobrá válka. No, to hezky to říkal Andrej Gromyko, legenda sovětské diplomacie, že 10 let jednání je lepší než jeden den války. To říkal dobře. Je to tak, já vím, že tenkrát mu strašně nadávali, jo, ale je to, a oni do dneška. Pepo, co říkáš na názor, který se tady hodně u těch Lipgardů nosí? Když se mě třeba ptají, když chcete jednání o míru, tak v podstatě chcete, aby Ukrajina prohrála válku. A já vždycky odpovídám, mně je jedno, jak to na té Ukrajině domluví. Je to jejich věc a Rusů věc. Nám do toho nic není. Ať si to domluví, ale hlavně, ať se nezabíjejí lidi navzájem. No, potíž je v tom, že to není válka a ty to víš. Válka jenom mezi Ukrajinou a Ruskem, nebo Ruskem a Ukrajinou. Je to, ano, je to proxy. Konflikt, je to proxy war. A válka může být ukončena mírem, který bude jakž takž udržitelný, neskoliv spravedlivý, pokud zaručí všem zúčastněným, bezprostředně i zprostředkovaně zúčastněným stranám relativně srovnatelné nebo rovné podmínky bezpečnosti. No a to je to, co prostě chybí. Celá architektura poválečná a pohelsinská je rozbořena. No a tak prostě jako lamentovat o míru jenom nestačí. Je třeba vybudovat prostě novou architekturu bezpečnostní, která dá všem zemím, včetně Ukrajiny samozřejmě, včetně nás, včetně Francie, Německa, Ruska, všichni musí mít nějakou rovnou a nedělitelnou, relativně rovnou a nedělitelnou jaksi bezpečnost. Mimochodem, když se tady řeknu jednu věc, během několika málo dní přiletí znovu do Prahy Gary Powers, syn známého pilota špionážního letounu U-2, který byl střelen 1. května 1960 nad Sovětským svazem a pak byl vyměněn, přežil to, nespolkl žádný ciankály a jak měl podle zadání, byl vyměněn za legendárního sovětského agenta Rudolfa Abela. A on sebou přivezl i tentokrát skupinu vysokých důstojníků armády a zvláštních služeb, kteří už jsou ve výslužbě. A já se velice těším na to setkání, už se po třetí uvidíme takhle v Míšově, v tom atomuzeu, které Vašek Vítovec tam zdil. A těším se na debaty s těmito zkušenými muži a chci s nimi natočit i nějaké rozhovory prostě a chci se jí ptát, jak oni by viděli nejenom svůj příspěvek k překonání té zlomení té eskalace, ale jak oni by viděli, řekl bych, cesty řešení toho konfliktu tak, aby jak obě supervelmoci, tak i evropské země prostě měly relativní důvod ke klidu a neeskalovalo by to napětí. Velice se na to těší. Tak to se ti nedivím, protože já už jsem zaznamenal, pravda je to na americkém alternativě na internetu, názory vysloužilých vojáků, kteří tvrdí, že ta válka se s Ruskou federací vyhrát nedá. Že jedině, co by tam pomohlo, by bylo útok jadernými strategickými zbraněmi. A to by znamenalo zároveň zničení Evropy, Ameriky i v podstatě Ruska. Ale to Rusko je tak ohromné, že ti lidi by mohli utíct někam na východ a tam by to přežili, když to my tady a v té Spojených státech je ta hustota taková, že my bychom to dopadli jako Hiroshima nebo Nagasaki. Tak, a nebo hůř, máš proč. A nebo hůř, nepřejme si to. Nepřejme si já to. Já vkládám velké naděje do těchto lidí, že oni dneska mnohdy nezastávají nějaké už funkce vysoké, ale Varnáslava desítky let působili ve vysokých
funkcích, mají osobní vazby na ty, kdo v těch funkcích sedí dnes. A mají určitou prestiž lidí, kteří něco jako dokázali. A třeba ta asociace bývalých důstojníků zvláštních služeb ve Spojených státech, to je velmi zajímavá prostě zajímavá kapitola, bych tak řekl. Já se velmi těším na to setkání, protože i posledně Gary přivezl, my jsme navázali takový hezký přátelský osobní vztah, já jsem na to hrdý, a přivezl nějaké svoje kolegy tohle typu, ale bylo málo času. Tak teď se snaží vytvořit určitý prostor pro to, abychom natočili s nimi několik interview, protože to si myslím, že pomůže české veřejnosti. Rád se na to podívám. Takže, vážení posluchači, milý Pepo, náš čas určený tomuto pořadu vypršel, takže já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas, zase po nějakém čase si zase to zopákneme určitě a přeju jak tobě, tak i sobě, abychom se dozvěděli to, mě by to moc zajímalo, to odůvodnění toho zamítnutí našeho dovolání a uvidíme, jak se právníci domluví a jak budeme postupovat dál. Děkuji moc za pozvání, Vladimír. Já si přeju dokonce ještě víc. Já si přeju, aby doba překonala tu fázi, kdy se odehrávají takové věci, jako ten soudní proces s námi. A já si myslím, že se toho dočkáme, že to všechno bude ještě jednou úplně jinak. A hlavně, aby do té doby nebyla žádná velká válka. Ano, ano, ano. Těším se znovu na setkání s tebou a s tvými skvělými posluchači. Takže vážení přátelé, Pepo, děkuji moc, že jsi si udělal čas a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady vedle mne ve studiu bude sedět Milan Zadělák, se kterým si budu povídat o tom, jak to tam vlastně vypadá na Krymu. Když já jsem přečetl si v mainstreamu, jak Ukrajina úspěšně bombarduje Krym, jak jsou Krymané zalezli v krytech a tak dále. Takže si o tom budeme povídat, protože on tam teďka nedávno se o tam tuď vrátil. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to všechno. Ještě jednou děkuju Pepovi Skálovi a vám přeji krásnou dobrou noc. Dobrou noc.